říkala, že to je nějaká kurva do prdele, co? Můžu si něco hrát? Počkej, to jsi říkal, že to je nějaká kurva nebo co? Já jsem řekl, ať nikdo nehlásí do píči. Máš hubou ty kripple už. Nebo co jsi říkal? Takovýhle lidi, ty vole, tebe dostal sloužit. Než se nedrží hubu král, ano. A proč, vole? Protože jsem slyšel taky, ano. A co říkal? A co říkal? Dál jsem taky hustý. Nedělá mi to dobře. Ne, A nedělá. ty jako přišel z druhé strany? Sranu na ní. A teď na rovní sereš, vole? Sranu na ní, protože vy jste hlásili, já jsem vás slyšel všechny. Všechny tři jsem vás slyšel. Můžu se tě jenom stručně zeptat, Ne, neudělal jsi mi nic, ale slyšel jsem tě hlasy. A co říkal? Jdi do hajzlu, vypadni, počkej. Ano, říkal jsi. Dobrý. Já vím, že ne. Jste to říkali nebo co? Ano, protože jsem božraj kokot a vy jste mě hlásili a teď mě prostě nastřelají se něco řekli, jako když tady stojíš nebo něco, prostě slušně, víš co? A on začal hrozně hlásit. se nehlásí. Ano, to máš pravdu. To ti odsouhlasím. To se kurva klidně ukloní, to máš pravdu. Ale do prdele! Do prdele příště! Příště Hubu do píči! Ale, nesajne. Do prdele příště až uvidíte. Ne, já mluvím. Do prdele až příště uvidíte takovýhle nějaký... Neprskej na něj, ty vole. Tak na něj, prosím, zbytečně nehlašte. Já nejsem do píči, žádný zlá. Já do prdele makám 12 hodin denně. Co si kurva mě myslíte? Zelou pás, něco chci pás, něco nic pás nechci. Chci pás jenom to, abyste se na mě vystřelili. To je jediný, co po vás chci. Chápete to? Dokážete to pochopit? Tak až to dokážete pochopit, tak pak možná tady nebudu stát a nebudu se s váma hádat. To je jediný, co já kurva fakt chci. To sice ne, ale zahlásili jste si. Ano, já vím, že na to máte právo. Já si to uvědomuji. Já vím, že na to máte právo. Takový to je. Já vím, že na to máte právo. Počkej. Já vím, že takový to je, nicméně. Nech ho domluvit. Nechám. Až budeš mít podchodem a uvidíš tam fréra, jak stojí a kouká někam do bezvědomí, tak taky se myslíš, To ano, nicméně já osobně na něho nic neřeknu, dokud on nebude říkat na mě něco. Takový jsem já. Já jsem šel hlavně na vás. Nech ho domluvit do píči! Tak mlč a jdi. Už není ser, to už je teď najednou není ser, teď najednou ji nehledáš, jo? Už ji nebudu hledat, protože vím, že ji stejně najdu. Protože vole mi nejspíš, protože mi nejspíš spadla z toho skvělého kanálu, protože bych ji mohl najít, tak už bych ji měl. Ne. Jak na pěstín, ty vole. Máte trpělivost. Že jste si zahlásili. Kvůli tomu zahlásili. Kvůli tomu šel Ty taky do tam prdele, najednou ty začneš vole. zvát, jak magor. Ne. Zvát i na holku? Ne. Já jsem začal řvát jak magor, v momentě, kdy jsem slyšel vás. A proč jste... A jí jsem slyšel počkej, počkej. Dobře, ty vole. Bylo úplně to utíká, rychle ten čas hrozně. On zahlásil první, vole, tak já mu něco řekla, OK, přiznávám, ale až potom, co on řekl na mě. On řekl něco s krávou, vole, tak jsem nevím ani, co jsem mu řekla, víš co. On ví, že je to kráva, když neřekla ani slovo. Tak řekla. Co řekla? Počkej, co řekla? Zasmála se, a co řekla? Řekni mi, co řekla. Řekla, zasmála se a co je to nějaký prostě... No to seš nevládky, ty Já jsem mu nikdy neřekla ani slovo. Neřekla ani slovo, teď to říká. No tak to je ale... Ježíš, já jsem ve 3 ráno. 143. Počkej, To jsou 4 lidi proti jednomu. před chvílí se nebál a teď říkáš, Ne, já se nebojím, furt se nebojím. No to by se chtěl bát. Ne? Nemelitele, chápeš to? Jsi úplně mimo. Co jsi řekl? No, Řekl jsi, že to neřekla. No, kreténe, vole, teď si Ježiši. že se nás nebojíš.
Řekl si, že to neřekla. To jsem říkal, vole, před 3 minutama, ty vole. No tak bohužel někdo má další vedení. To To neznamená, je čurák. to neznamená, že je nějaký zeba nebo nějaká sociální nebo něco, kurva fucking. Když tam takhle stojí člověk, Bože můj. Dobrý, tak se na to vyserte, to není váš problém. Chce po vás něco, nechce po vás nic, Ty co bys po si vás dělal nedělal. do prdele Hrozně rychle vyteklo. Ne, nedělal, já ne. Ne. On jenom psychopaticky vyběhne po těch schodech. Když vám na nás zaběhou, Já bych se na to vysral. Vy jste čuráci, vy jste magoři. Ty bys se na to vystral a budeš do 4 lidí zvát, že se... Že můj. Já jsem všechny slyšel, jděte do prdele. Všechny jsem vás slyšel, ve. Všechny vaše keci jsem slyšel, Dal ve. se na nás víc, vole. Kretén. My jsme něco řekli, ty vole. To ano, My jsme řekli 200. protože je to nasralo. Prostě je to nasralo. Prostě je to nasralo. Má fakt trpělivost, to je Si hrozně. radši někdy ty Ty vezmi mi nejdu z prdel, ve. Mě nasere tolik věcí. Co to je, ty vole? Do píči. Tak mi natáhne cokro. Ty mě jdeš za krk do píči, ve. Do píči, vole, kdybych já zvěnu Do píči, ve. A zval tady jak mrtka, ty vole. Tak si jako teď Tak na mě klidně kčí, jo. Protože jo, já jsem bojoval, to šel říct, jo. Aby se na mě vyčili, jo. Ty mi taky byl prdel. Kretének. Co ty mileš, vole, sráči, jo. Co vy milete do píči, vyserte se na mě, jo. Hele, kámo. Dejte se rozmyslit, co říkáš, jo. Hele, nechceš už jít? Ne. Kámo, vole. Hej, 7 minut, vole. Jo, mám 6, no taky 7. Nevyhrál jste mi. Máme to na YouTube. Já jsem vám, protože já jsem kokot, vole. Tak se na mě serte, vole. Ty jestli tohle ještě někdy děláš, tak si ho rovnou oprat a Jo, ty si ho dopředu, vole. Protože jestli tohle někdy děláš... Jo, dělám, vole. To nevypadá ani, že by byl tak ožralý. To je horší, jo, on? Ten v tom bílý? Ten je ožralý No, jak jako je, prase, no, vole. Jo, ale- hodněkrát. Ten byl taky v Silenku, my jsme ho právě tam viděli sedět. On Víceméně úplně ty vole... nicméně se neboj. Jo, ale tam chvíli spal, no. No jasně. S kámoškama, tak nevadí, viď? Slávě, vole, Ostravě. No jo, bratranec z Oslavu. Ne, nestojí, to máš pravdu. Proč to děláš? V tom se To už souhlasím. nějaký smrt na mě Jo, naběhne. dobrý, tyjo, tak co vám kurva fucking tu udělal, vole? Můžu se vám Tvrdák maximálně jsi. omluvit, nic víc, nic míň. A tak Mě mě to to končí. mluvit v klidu do Dobrý, tak fajn, tak příště vy si nechte ty sračky pro sebe, kurva, Dobrý. do piči. Protože vám mě to sere, protože já chápu, Mě že sere tolik lidi, věcí, tolik že věcí lidi mě jsou sere. zemláci, že lidi jsou zemláci a čuráci, já to chápu, ale do prdele, Řekneš, pane. já jsem vole o 12 hodin práci, pak No, jsem koho to šel zajímá? a to prostě takhle dopadlo, ale všichni si myslí, vole, že všichni vole, jsou zemláci a všichni tohle, všechno špatný, Bože vole, můj. to je prostě špatný do prdele, těle tak sakra, kámo. mějte trošku tolerance do hajzlu, tak Kámo, něco upadlo, ne, tak do prdele, dobrý, vole. Dobrý, uklidni se, klid. Superstar. Jo, já jsem prostě hučný malička, prostě očkoukej, prostě fucking, ty jo, jsem takovej, Jsi sorry, fucking. já nemůžu udělat nic víc dobrý, posral jsem to, můžu sám omluvit, to je celý, to je celý, to je celý, nic víc udělat nemůžu. Dobrý. Tak buď vyšla nebo bys tam sereš tak přijmej na autobus nebo na metro, nebo To je prostě už jedno. ty si pomyslel, abych tě nechal domluvit, vole. Nechal domluvit taky. Teďka začíná sentimentální chvíle. Tak, když nechceš hazit 10 korun, tak čekej na autobus. No a to budeš pěšky, nevím, vole, odkud si. Tak Nechal domluvit. Tak běž tam, kam chceš, vole. Nás najď, bej. Jo, A běž. Klidu. Jo? Pohodě. Slyšel vám se omlouvám, nezlobte se, prostě... Slyšel jsem vás stejně jako je, Já prostě jsem- jsem... Mála jsem nic Já neříkala, jsem tečka. přesně tak. Nicméně, i ten smích mě prostě Dobře, já to chápu, jste pod parou alkoholu. stejně jako všichni se podpadou stejně jako Ano, já. ale ne tolik jako ty. Dobře, to je vaše fou, vaše pravda Ježíš. a váš stav